zklamání obrovský, protože musím říct, že furt nám ty výsledky umožňovaly se poprat i o ty horní patra. My jsme se s klukama o tom bavili. Musím říct, že dneska v první půli prostě to pro nás, pro všechny asi bylo velký zklamání, protože jsme působili matně. Neviděl jsem tam od toho týmu takovou tu touhu, jako i ten elán, aby tam s tím výsledkem něco chtěli udělat. Bohemce jsme to hrozně usnadnili. Bohemka prostě tou vůdí a tou zarputilostí nám prostě dělala problémy. Nechali jsme se tam dát dva goly. Bohužel jsme tu branku soupeře neohrozili, tam to bylo hrozně málo směrem dopředu. Do druhého půli, do druhého poločasu jsme tam udělali změnu, chtěli jsme tu hru oživit. Věřili jsme pořád, že s tím stavem můžeme něco udělat. Bohužel hned na začátku druhé půle přišlo vyloučení. Šli jsme do 10. Za ten druhý poločas těch 10 musím kluky pochválit, protože makali asi tak, jak jsme měli makat od začátku. Asi to z nich spadlo a pak tam dřeli jeden za druhýho a výsledek to byl takový, že jsme v 10 uhráli lepší výsledek než v 11. Takže takhle, kdyby jsme tam za sebe makali v těch 11, tak ten mohl být výsledek úplně jiný, ale bohužel prostě dneska ten zápas jsme v prvním poločase nezvládli. Chybí nám prostě ty hráči, nechceme se na to vymlouvat, ale chybí nám tam prostě kvalita, chybí nám Javor, chybí nám Mrsič, ale na to se nemá cenu vymlouvat. Dneska jsme nepodali v prvním poločase dobrý výkon, to na body stačit nemůže tady. Tak dotazy novinářů, jako první Mirko Vasič, Radiožurnál, čím si vysvětlujete nedorazy v defenzivě, měli jsme tam nějaké náznaky šancí, ale málo zakončení a co Budějovice teď potřebují, aby znovu vyhrávali? Tak ty nedorazy, no, mrzí mě ty dva góly, protože nám tam dává první gól vlastně levý obránce, druhý gól centruje, my prostě se tam nedomluvíme, spolíháme jeden na druhého, to, co nás prostě zdobilo, že tam jeden za druhého, že vůbec si ani nezavoláme nic, to prostě tohle to mě mrzí, jeden spolíhá na druhého. To, co Budějovice musí udělat, musí se vrátit zase k té poctivé hře, která nás dobila, protože momentálně mi to přijde, že si tam jdeme zahrát akorát v oba, jestli nic nemůže stát. Jakoby jsme byli ještě v karanténě a tu sezonu, že bychom chtěli nějak dohrát, ale já si myslím, že to je obrovská škoda. Samozřejmě řeknu na rovinu, chybí nám prostě ty hráči, který hrát nemůžou. To prostě tak je, že ten kádr do té šířky takový není a nám ty hráči do té ofenzivy hrozně chybí. Těší vás i přes tu prohru to, že vlastně za stavu 3-0 o 10 se ten tým dokázal zvednout a dal aspoň dva góly? Na jednu stranu mě to hrozně těší, protože v těch 10 se semkli to, co prostě jsme chtěli hrát od začátku. Já jsem tam od 11 lidí nevěděl a pak od 10, jo. Takže to mě mrzí a spíš se budu ptát, proč to tak bylo, protože pak jsem tam viděl, že jeden za druhého tam byli schopní prostě zaběhnout to, co mi tam chybělo, že Mesároš při prvním golu nezavolá na kopeči nebo nekopeči nebo obsadí hráče. Spolíhá jeden na druhého, to v 10 prostě nebylo a proto jsme i v 10 dali ty dvě branky a tohle to nás dobilo celý podzim a začátek toho jara. To se teď prostě vytratilo a my se musíme k tomu vrátit a spolíhat na to, že prostě teď ty zápasy jdou v rychlém sledu a máme hned ve středu prostě další možnost a budeme to chtít napravit. No. Může právě to, že jsme vstřelili dva góly ve druhém poločase být nějakým odrazovým můstkem pro to, aby se nám začalo dařit? Tak já věřím, že jo, tak jako je mě spíš, my jsme třeba to zápas doma s Libercem odehráli velice dobře, bohužel tomu ten gól chyběl. Dneska ten zápas z naší strany nebyl dobrý, hlavně ten první poločas, to je třeba říct, tam je nám vázla ta kombinace, my jsme ani ty šance si nevytvořili, takže oproti třeba tomu Liberci to byl velký rozdíl, tam jsme ty šance měli, já jsem rád, že dneska ty kluci ty šance dali, my jsme de facto měli dvě možnosti a obě dvě jsme využili, takže já věřím tomu, že jsme to prolomili a že zase se to k nám otočí prostě čelem, ale nejdřív musíme začít od toho, co nás dobilo a to, na čem jsme to celou tu sezonu měli postavený, že od toho jsme teď okolo odpustili. A poslední otázka, jak vlastně to vyloučení Tomáše Sivoka ovlivnilo ty plány pro druhý poločas? Tak ovlivnilo to hrozně, já nevím, no, tak samozřejmě Tomáše znám, zpětná přihrávka, Tomáš si přikryl balón, měl balón ve své moci, že dá ruku, jako faul to není žádný, že? To je prostě, jako nevím, no, červená karta, tak hrajdeme do 10, hráč teď nebude moc být, pro nás je to klíčový hráč. Musíme se s tím vyrovnat, bohužel to prostě k fotbalu patří. Takhle jsme i tady začínali s ním, že byl vlastně hned první zápas s Baníkem červená, teď zase červená, v důležitých zápasech nás čekají, ale nedá se nic dělat, musíme se s tím poprat.